filmová společnost Noch einmal uvádí. Kdy se střílelo? A vraždilo. Detektivní film. Kde jste byl v noci z druhého na prvního? Teda z prvního na druhýho. Jste celý den doma? Může mi to dosvědčit tady ten květináč a Hrneček i Cukřenka. O sidlech strachu. Inspektor Clipperton na stopě zločinu. Má vraha, má důkazy. Tak začni zpívat, frájo. Kde byl v noci z druhého na prvního? Má motiv. Teda z prvního na druhýho. No tak, vyklop to. Ale nemá mrtvolu. Do pátrání po zmizelé oběti se zapojilo i několik policejních psů a jedna policejní kočka. Zběsilé honičky. Neotřelé scény. Tak začni zpívat, ty teubo. Řada tanečních čísel. Co my s ní čakáme? Hele, co umím s bublifukem? Akční podívaná. Osidlech strachu. Již brzy ve vašem biografu.